U nejnovějšího dílu Page of Game. V dnešním dílu Page of Game se podíváme na hru Heretic. Hra Heretic o rok výroby 1994, výroby obce Raven Software, distributor ID Software. Je to CD-ační hra z cílečka, s kterou jste se buď setkali, nebo jste se s ní měli setkat. Tato hra vás zavede do fantasy světa plného hnusných monster, prohnilých kobek a podobných dalších nepříjemných lokací, které budou příjemné na oko, nepříjemné pro život. Potkáte plno létacích démony, golemy, mumie, získáte nekromantské rukavice, kterými je možné víceméně nechat explodovat nepřítele na určitou vzdálenost, dále se dostanete ke kuši a podobným zbraním. Na konci úrovně vás čeká vypočtení, kolik jste našli tajných místností, kolik jste sebrali věcí, kolik jste zabrali nepřátel a jak dlouho vám to trvalo. Poté se objeví klasická tabulka jako v Doomu, kde máte jakýsi model toho, kde jste byli a kam budete pokračovat. Hra se skládá ze tří kapitol, které mají mise. Jak to říct jednoduše. To je bylo tak nějak jako asi k Heretikovi to hlavní, a ten začátek a úvod, aby jsme se nějak jako shodli na tom. Prostě Heretic, hrál jsem ho několikrát a pokaždé mi nechal úplně jiný dojem. Tato hra prostě je zajímavá v některých ohledech. Na jednu stranu vyšla rok po Doomovi, vlastně po Doomovi dvojce. Myslím, že to byl Doom 2. Určitě to byl Doom 2 už. Ne, tak kecám. Heretic a Doom 2 vyšly ve stejnou dobu, ve stejném roce. Tak to se omlouvám. Doom 2 je taky 94. To je jedno. No, Heretic byl vybavený několika vylepšeníma, takže ty bychom mohli asi říct na začátek. Ty vylepšení byly třeba inventář, nebo jakýsi inventář, ve kterém můžete využít určité předměty, které naleznete, což je... Vybavuje se mi teď jenom magická kniha, ale myslím, že těch předmětů je víc. No a ty můžete později vlastně využít na vámi vybrané místě, tak jsem to pochopil. Vím to jenom z toho, co jsem čet, protože já jsem nikdy nevyužil tyhle předměty, tyhle ten inventář, za tu dobu, co jsem to zkoušel. Takže asi tak. Pak další novinka, která tam byla vlastně oproti Doomu, tak to je třeba, že stojíte na vodě, tak voda má jakýsi prout a jak si plyne nějak... Vlastně voda teče. Ano, teče, láva také teče. Všechno to teče. A nepřátelé můžou scházet v lávě. Což je jistě nepotěší, ale vy také můžete scházet v lávě, takže na to je docela asi dávat pozor. To, že voda teče, spíš vám to klade odpor a trochu vám to ujíždí pod nohama. Za začátku je to trochu nezvyk, když to zapnete poprvé. No a pak se dostáváme k tomu nejhoršímu vlastně na téhle hře. A to... hodně co jsem si pročítal recenze, protože se snažím, abych na nic nezapomněl a aby to nebylo jenom vloženě můj názor. Tak tam si stěžovali hodně na to, že to má velmi rozsáhlé úrovně na tehdejší dobu. Takže hluboce procházíte pasážema, kde nejsou nepřátelé, protože už jste je buď vymlátili, nebo tam prostě zrovna nejsou, jsou někde jinde.
s tím by se asi dalo i souhlasit. A druhá hrozná nevýhoda, která mě na tom mrzí, že tu hru jak zapnete a po chvilce si řeknete, to je dům. Prostě je to dům, ale není to dům. Já jsem začal, já vlastně z osobní zkušenosti jsem hrál první Doom a jedničku, dvojku. Vůbec první jsem hrál Wolfenstein, a jako to je vedlejší. Pak Dooma, že jo, a pak jsem se dostal kdysi k Heretikovi na chvíli, nějak mi to neutklo tehdy a už jsem tu hru pak hlavně nezískal zpátky, takže jsem se k ní vrátil až vlastně poměrně nedávno, když jsem ji tak zkoušel, čas od času prostě zkouším tyhle staré hry. A dostal jsem se k Heretikovi. No a teďka jsem se k němu dostal vlastně znovu, když ho chci teďka recenzovat v tomhle speciálu. No a prostě nemůžu se zbavit toho dojmu, že to je Doom, prostě vidím v tom Dooma. Jo, ty levely jsou třeba zajímavější, některý jsou barevnější podle mě než v Doomovi, takový hezčejší, ale furt mi to přijde jako Doom. A prostě ne, hrozně mi tam chybí i zbraně z Doomu. Já vím, že tady mám magický, převážně jsou tam většinou nějaký magický hole a berly a kuše tam je, a rukavice tam mám a něco, co metá dělový koule, že asi nějaký dělo typu. Tak jasně, tohle všechno tam je a jsou to skvělý zbraně, s kterými se výborně vyřádíte a naprosto vám stačí a jako nejmenší, vlastně nejméně účinná zbraně je jenom tyč zevěná, což je taky zajímavá věc. Jo, ale mi tam prostě chybí brokovnice, no. Mít brokovnici? Tak už by to nebylo fantasy, už by to byl další díl Doomu, jasně. Takže jako fantasy je to skvělý, ale mě to fantasy nějak nenadchlo prostě, jo. Osobně. A podobný pocit jsem měl vlastně i u Nepřátel. Že jasně tyhle ty Nepřátelé jsou nápaditý poměrně. U některých by se o tom dalo polemizovat, ale to je jiná téma. Ty Nepřátelé jsou výborně do toho zapadají. Celá ta hra působí výborně, ale furt má ten nutkavý pocit, že je to Doom. Jo, a s tímhletím, tohle to vlastně popisují všichni i ve recenzích, co jsem si na to čet, co jsem si našel, tak všichni vlastně se nemůžou zbavit toho pocitu, že je to Doom. Je to předělaný Doom, je to upravený Doom, je to vylepšený Doom, má to vlastní příběh, má to, no, příběh na střílečku. Má to vlastně všechno, co je správná hra měla mít, ale chtělo na to možná o trochu díl na tom zapracovat, aby tam ten vliv toho Doomu nebyl tak výrazný. No a to je vlastně všechno ohledně špatných stránek, je to opravdu výborná hra a pokud jste ji nikdy nehráli, měli byste si ji vyzkoušet, v popisku videa bude určitě odkaz na stránku, kde si ji můžete stáhnout a vyzkoušet. Bude to zase na oldgames.sk. A tato hra přinesla právě pár novinek, jako bylo třeba to rozhlížení a ten inventář, jakoby. Takže určitě byste si měli zahrát, pokud si to chcete porovnat s tím Doomem třeba, nebo se s ní nikdy nesetkali, tak doporučuji vyzkoušet. A pak je tam ještě jedna dobrá věc, poměrně skoro každý, kdo hrál Dooma, jak si pamatuje cheaty, které se tam používali, víceméně IDD, QD na nesmrtelnost a IDKF a na všechny zbraně. Takže pokud seženete původního Heretika vlastně do svou verzi, ne přes nějaký vylepšení nebo nějaký emulátor, tak když hráte cheat IDDQD, což je vlastně nesmrtelnost v Doomovi, tak vás okamžitě popraví s tím, že jste cheater. Když hráte IDKFA, tak vás zase obere o všechny věci a vás budou jenom holé ruce a pro nepřátelé, kteří nás budou velmi naštvaní, takže takové docela zajímavé, jak se vypořádat s cheaterama. Takže to by bylo o Heretiku všechno a určitě tu hru doporučuji si zahrát. Výborná a bohužel mě zklamal jenom tím, že mi to moc připomíná Dooma. Takže díky za sledování a u dalšího videa se uvidíme. Takže zatím čau.